vás vítáme u dnešního videa, kde vám představím jedno ze svých aut, Hondu CRX druhé generace, kterou jsme nikdy moc neukazovali, vždycky byla vidět ta naše druhá, ta červená upravená. Auto je rok výroby 91, facelift, má to motor teda D16 A9, což je předfaceliftový motor bez katalyzátoru, protože to dřív bylo dovezený z Německa, s vádou motoru a dával se tam jiný. Koupil jsem to, pořídil jsem to kolem roku 2003. Auto je teď v servisovém stavu, teď jsme to vytáhli po nějakých 5 letech. Vlastně od roku 2011, kdy jsem ji vrátil do tady toho servisového stavu, tak víceméně jenom stojí a čeká se, až se k ní dostanu a udělá se čas, abych ji dal úplně do top stavu, tak jak má být, úplně sériový. Původní barva toho auta byla černá a do té bych ji chtěl vrátit. Ale dřív, když jsem ji pořídil, tak jsem ji pořídil trošku v jiné podobě, v tuningový. Na fotkách uvidíte původní stav, jak vypadala, měla velký nápis na sobě, byla známá jako Yoshimura. Jezdila hodně po srazech, když jsem koukal tehdy na diskuze a lidi pátrají po autech, co se stalo s těma hodně známýma tuningovýma, tak hodně lidí říkalo, že buď ji ukradli, nebo že ji někdo zrušil. Auto furt je, akorát je v servisovém stavu. Dřív to mělo laminátový nárazníky, nebo plastový od firmy Lamino Service, měli z ABS plastu, měla prahy, měla rozšířený lemy. Vlastně je teď v tom stavu, jak vidíte za mnou. Je teď polepená folií do bílý, to by se do budoucna mělo změnit a chtěl bych ji dát do originál černé barvy, jako byla kdysi. O autě, co vím, tak ji dovezli z Německa s vadou motoru, měnili tam motor, pak ji v tom Lamino servisu předělávali do té podoby, co jezdila po srazech, pak ji koupil majitel, další, který mu ji ukradli. Našla se tady u nás v Ústí, u známých firem. Někde možná bych dohledal fotky ještě, jak ji našli policajti. A pak jsem ji koupil já. A vlastně to byl nějaký rok 2003 a od té doby, nebo něco kolem roku 2003, a od té doby je vlastně doteď se mnou. Je to vlastně moje první oficiální auto a myslím, že jako zůstane asi na pořád, že ji neprodám. Pamatuješ si, za kolik jsi to koupil? Hele, no, dobrá otázka. Já si myslím, že byla něco kolem 100 000 tehda. Měla už jako pár šrámů, měla popraskaný plasty, ten lem byl prasklej, byla jakoby nějak užívaná, takže se dávala dohromady, nějaký jako vady měla. Pak jsem z toho vlastně prodal ty kola, byla na plecháčích nějakou dobu, pak jsem jí předělal vlastně tu plechařinu, dal jsem originál nárazníky, pořídil jsem ty 16 a 2. Wayfook, co jsme měli od Laseru, originál, 2 roury. Je to zapsané všechno, jak kola, tak Wayfook. Koupil jsem tam originál těsnění na okna, jak na zadní boční, tak na přední. Jediná vada teďko to auta, co jak má prasklý okno, protože to mi měnili v servisu, smluvní servisu od pojišťovny a docela to slušně zničili, protože ho nalepili nízko, zničili bumpset, zničili okno, protože prasklo asi. Teďko auto čeká na to, až na to udělá čas a dá se úplně do originál stavu, aby zase byla hezká, tak jak byla, když byla nová. Pamatuješ si, kolik jsi dával za to těsnění na to okno a tak dále? No hlavně, co jsme řešili u té červený, tak ty druhovýroby vždycky byly jiný, takže to je originál Honda všechno, ten bumpset, okno na červený originál, tady je taky originál a myslím, že to bylo něco kolem 20 000, snad v okno s bumpsetem a ty boční, ty byly něco kolem 7 000. Teď jsem koukal, teď jsme tam měli jednu CRXu a to kupoval zákazník někde na AliExpressu a bylo teda hodně podobný. Ale za nás, když jsem to scháněl, dával dohromady, tak ještě nic takového nebylo. Pamatuješ si ty tu zelenou, jakože jsi ji někde vídal? Pamatuju, tak za nás jsme jezdili na srazy, že jo, takže to bylo hodně známý auto. Pamatuju si i, vlastně, když mi posílal ten majitel ty fotky, když ji ukradli, tak si pamatuju i kdo ji ukradl. Taky měl CX, jsem měl VTK modrýho, ústeckou, že si taky pamatuju, kdo to byl. Jezdil docela pak běžně po Ústí s tím, s tou modrou a samozřejmě zase nic se nestalo. Takový známý firmy. A ty jsi říkal, že byla i fialová, že jo? Jo, já jsem ji totiž původně z té zelený přestříkal do tmavě fialový, vlastně něco jako měl 2 Golf Ice and Fire. To vlastně pod tím je, pod tou folií, takže má vlastně stříkaný i vnitřky všechno. Jediný zůstal původně černý motorák, to i za té zelené verzi, tak zůstal černý motorák. A plán je takový, že samozřejmě vyndám motor a celý to nalakovat do té černé, co to má být, té černé perleti. No je zajímavý, že když tady stála 4-5 let, takže jsme to nabrnkli ve první pokus, veď? Jako nikdy jsem s ní neměl problém, no, že by nestartoval. Seřizovaly se na ní ventily a
a ten motor jakoby je tichý. Bylo to vlastně moje první auto. Přišli jsme na to tak, že už jsme v rodině, nebo bratr si koupil CRXu, takže jsme se pak rozhodli, že ještě koupíme druhou. Protože za mě na tu dobu, to bylo nadčasový auto, pěkný auto. Na tuhle dobu už je to malinkatý auto a byl to krásný sporták, no, který už teďko nejsou. Myslím, že Martin tehdy stál, že to auto je opravdu jako nizoučký. Mám ho snížený o trošku, není to úplně jako extrém, má to udělané snížení tak, aby to mohlo jezdit a bylo to funkční. Ale je to jako opravdu malý. No. Takže my jsme na to auto vlastně přišli třeba nějakých 15-16 letech, kdy jsme jeli do Prahy na nějaký sraz se podívat. Pamatuju si, že jsme stáli v koloně a za náma stála taková červená rozšířená CRXa. Ještě měla udělaný nádechy na zadním batníku. Tak to nás jako zaujalo a koukali jsme, jaký to vlastně je auto a pátrali jsme potom a nějak jsme došli k tomu, tehdy nešla poznat ta rozšířená, že to je CRXa. Úplně na první pohled. Tak jsme potom pátrali, no a jak se nám to zalíbilo a zůstalo nám to, no a pořídili jsme si to. Když jste takhle jezdili na srazy, tak jako byly tam spíš ty japonský auta, nebo převládaly ty jako Škodovky, ne? A Škodovky, hodně Golfy, trojky, čtyřky tam byly a byl to prostě takový ten tuning, kdy se jako člověk dělal hodně sám doma. Ale jako těch Hond bylo dřív podle mě víc. Bylo víc, jako strašně lidí je popravilo, že nabourali, zničili to, protože si to vždycky koupil mladý kluk, že jo, v 18 a někam to zahodil, proto to jako docela jeden, mělo to kolem 130 koní, takže výkon byl zajímavý na poměr koní na váhu, na kilo. Hodně Hond jako už nepřežil no, teďka. A hlavně tam byl asi i vliv toho rychlá zbesile, že jo? No jasný, tak to hliníkový křídla to jelo hodně, no. A lamináty a tady to. To naštěstí mě jakoby nějak šlo mimo, to se mi nikdy moc nelíbilo. Nějaký ty extrémy, takže jsme zůstali u toho stavu, aby to auto šlo vždycky vrátit do nějakého jakoby originál stavu. No. A takhle bílá by se ti nelíbila? Hele, jako líbila, ale těch bílých bylo strašně málo. A tím, že v papírech všechno bylo jako původně černá i podle Vinka, tak bych to asi chtěl dát do toho stavu, jako to bylo papírově. Ještě jako problém bude s dílama, protože už se plno dílů nevyrábí, takže doseženem. Naštěstí všechny díly mám jako všechno v dobrém stavu, ale samozřejmě budu muset ještě řešit to okno a uvidíme, no, co se tam ještě objeví, neobjeví. Možná i trošku odhlučníme a jenom ten čas najít, no, aby jsme se k tomu dostali. Kdy máš jako realisticky v plánu se na to podívat, kdy myslíš, že by se člověk k tomu dostal? Těch aut je moc, máme teď jakoby garáže, teď jsme rozšířili ještě, že máme další garáže, kde to asi budeme přemisťovat. Chtěl bych jako v blízké době, předtím se ještě jako máme jako jedno auto, co se předtím musí dostat, protože to je v horším stavu, je to jako rodinný auto, co s náma zakládalo firmu, takže to je auto, co půjde první. A jde objednat na tohle auto ještě něco z Hondy? Určitě něco půjde. Minimálně budou mít skladem boční okýnka. Ty mám teda dobrý, ale díky tady bráchovi, který, když dělal svoji CRXu, tak Honda tehdy garantovala, že bude mít všechny díly na své auta a chyběly jim boční okýnka, tak je vyrobili a vyrobili jich docela dost díky tomu, že jsme dali objednávku na dvě okýnka. Takže ty jsou určitě a nějaké jako ty univerzální věci, tak ty budou vždycky. No. Díly na rozdělovač, to byl můj hlavní problém, když jsem měl 5G Civica, to mi umíralo po půl roce. To auto se nerozbíjelo nic, vlastně fungovalo pořád a jsem teda s tím to jako nenajezdil, ale nikdy jsem s ním žádný potíž. Seřadili se na ventily, brzdy se dělaly, ale jinak to auto prostě si viděl sám. No. Stojí, přijde, otočí klíčkem a startuje. No. Nový auta by mohli závidět. No. Ty jsi to kupoval už tady na těch SPZkách, nebo to mělo ještě okresní nějak? Ne, mělo to pražský. Ale tím tehdy platil ten zákon, teď už to zrušili, že když se to přepisovalo do jiného města, tak to muselo mít SPZ z toho města. Když jsem si pořídil CRX, tak pak ještě byly další varianty, protože se nám ty Hondy zalíbily, tak jsme si ještě tehdy měli už pořizovat, bylo to i domluvený Hondu S2000. Teď by to byla docela jakoby dobrá investiční kára a Integru. To byly dvě auta, na které jsme hodně koukali. Nakonec jsme se vydali teda jinou cestou a zůstala mi teda jenom ta CRXa. Tak a jestli se vám tady ten koncept videí líbí, tak dejte vědět do komentářů, popřípadě co zlepšit, nebo co by se tam přidali. Mělo by tohle být první video vlastně z takové série aut, co máme jako naše auta lidí z BB Company, co máme v garáži. Já jich ještě mám pár skovaných, zajímavých, co by mohly být do tady toho konceptu. Tak a určitě další na řadě po mně bude brácho červená CRXa. Takže myslím, něco jste už mohli vidět, ale jako kompletní představení přijde k nám na kanál.